Yeah. You wanna battle me? Which one you got? You wanna battle me? Ty vole, já bych si dal do čepované, až bych brečel. A je tu posledná časť našej série talk show. Dnes tu ako hostia máme začínajúceho, ale za to už slávneho spisovateľa. Dobrý den, mé jméno je Boživoj Bojmoj, zvaný Bob. Takže Bob, napísali ste novú knihu s názvom Mladý konar a stará halus. Čo je to za žáner? Je to satirická detektivka s prvkami fantasy a komedie. Hneď na to naviažem, vy ste známi svojím kombinovaním viacerých žánrov. Kritici majú rôzne názory. Kritici ostávají vždycky jen kritikmi. Tak strašně bych chtěl něco napsat, ale prostě jim to nejde. Aha, přibližte nám, o čem je vaša kniha. Mladý konár je prostě 19letý klučina, který má problémy se zákonem. Prostě se zaplete, nechce, ale prostě se zaplete do bitky, z které vyjde jediný živý, jo? Jo, ty vole, jo. Prostě nastane vyšetřování, v kterém taká stará halus, prostě 30letá policajtka, přijde na to, že ten chlán byl toho zapletený, jo, a jediný přežil. Potom následuje rozhodnení vraždy, popri to mladého zabásnou, on uteče a tak. No prostě ty vole, jo. Takže se máme na čo těšit. No to máte. Nedávno ste mali istý incident. Pozrieme si reportáž z archivu televízie Okno, balkón, terasa. Dnes jsme na tlačovke, kde spisovatel Bob objasní ten osudný večer. Tady tuhle tlačovku jsem zvolal, aby jsem vyvrátil všechna podezření ohledně mé osoby, jo. Při těch kontejnerích jsem se v ten osudný večer ocitl jenom proto, protože mé auto dostalo defekt. No, ono to bylo v podstatě takhle. Pár minut předtím jsem pomáhal na cestě jinému řidiči s defektem a tak jsem prostě nemal svou rezervu. Musel jsem jít do nejbližšího servisu a tam jsem přecházel okolo vzpomínaných kontejnerech. A tam jsem počul ty ženský zliky, jo. No, našel jsem ji tam a zachránil. No, zapte mě za to. Takže jsem se nehrabal v odpadcích, jak to ostatní tvrdí, jo. A to je všechno. No, s Bohem. Pre televíziu Okno, balkón, terasa, hajzlový pavúčik. Po tom výstupe sa v novinách objavili titulky typu je to krysa. Čo na to hovoríte? Já jsem úplně pohoršený, jo. Je to hrozný. Prostě v ostatní se zprávy jako krysama potkanem. Úplně strašně. No, a ne každý z nás se hrabe v kontejnerech, jo? A ne všichni jsme nakazení nějakou chorobou. Máte dokonca aj jednu zázračnou schopnost. No jo, ty vole, a nikdo si to neváží. Dokážeme perfektně předpovědět katastrofy. Vráťme se k vašej zachráněnej. Údajně jste si padli do oka. Náš vztah prostě ještě netrvá dlouho, ale doufám, že jsem našel tu pravou. No to doufáme aj my. Je tu dokonca aj teraz zákulisí. Prosím, pojďte sem. Fuj! Ale jo, zlato, vitej! Tohle je má láska, která se mi prostě nalepila a už se nechce odlepit. My si zatiaľ pustíme videoklip. Duo, my jsme duo, mladé veky, my jsme duo. Zbierali jsme hrách, úpali jsme hrách, zbierali jsme hrách, úpali jsme hrách. Andy si dal hrách, na to si dal šupku, potom další šupku, šupku. Zbierali jsme hrách, lúpali jsme hrách, zbierali jsme hrách, lúpali jsme hrách, zbierali jsme hrách, lúpali jsme hrách, zbierali jsme hrách, lúpali jsme hrách. Ďakujeme obom hosťom a držím palce, nech vám to vyjde. Díky, naschle. A ja sa s vami lúčim s poslednou časťou našej a vašej talk show.